Mě bude škrtit, jo? Nic ti nepovím. Bez obav, mám něco lepšího. Rozepni mu košili. Co? Chlapi. Za tohle dostanete špagát. Oba dva! Co to jako má být? Tetovačka. Co? Trochu si vás vyzdobíme, soudruhu majore. Máte takovou pěknou figuru. Paní Špalková určitě ocení, když na ní bude nějaký pěkný nápis. Třeba jméno vaší sekretářky. Lenka. Celkem krátký, ale rozhovor o tom doma povedete dlouhý. Svině zrádný. Marčene! Zkuste sebou pohnout. A vypíchnu ti v oko. Dobrý. To heslo? Neřeknu. L? Kde ses to naučil? Heslo? To nejde. Fakt to nejde. L-E-N. Len. Dělostá ostražitost. Cože? Dělostá ostražitost, kurva! Kurva? Bez kurva. No tak dobrý, ne? Tak to smaž. Heslo, už jsem ti řekl, tak to dej pryč. To není tak jednoduchý. Jak to? Ten cikán mě naučil tetovat. Smazat to neumím. No jak teď budu vypadat? No není to dokončený, takže žádná paráda to nebude. Můžete si z toho Len nechat udělat Lenin. Čest. Chlapi. No tak. Ty svině!